letošních tanečních kurzů. No a já při této příležitosti předám tento okamžik slovo samozřejmě pořadatelům těchto tanečních a to konkrétně řediteli střediska volného času tady vleče na Sázavou, panu Miroslavu Hánečkovi. Děkuji. Já nebudu moc zdržovat vaši krásnou dnešní poslední prodlouženou závěrečný věneček. Dovolte mi, abych jménem střediska volného času vleče nad Sázavou poděkoval manželům Novákovi, konkrétně paní Janě Novákové a panu Antonínu Novákovi, v jejich taneční škole v Kutné Hoře, kteří pro nás v letošním roce pořádali již 19. taneční kurz, který my děláme. Takže příštím roce to bude jubilejní 20. Aspoň tak, která to říká naše kronika, kterou máme na pracovišti. Dovolte mi, abych teda naším jménem a naším předal paní Novákové tady jednu kytičku. Pochopitelně, že každoročně nám zde hrají manželé Paďhovi, synové Štěpánova, Dole, takže i jim patří velké poděkování za hudbu. Určitě jste si to dneska vyzkoušeli, nebo na všech prodloužených lekcích vyzkoušeli, že je to něco jiného tancovat na reprodukovanou hudbu a něco jiného je na tančit na hudbu už, tak jak my říkáme, živou. Rozhodně ale musím říct, že jsem se na vás díval první lekci a dneska tu závěrečnou 13. Takže pokud sledujete Stardance, tak byste určitě Pavláska stačili do kapsy všichni. Takže třeba možná někoho z vás uvidíme ve Stardance za 2, za 3 roky. A pokud ne, tak vám všem přeju, aby se vám tancování líbilo a třeba možná navštívíte taneční školu manželů Novákových, kteří pak pořádají taneční kurzy pro dospělé. My jsme tady ve Číslovci se taky zkoušeli a zatím nikdy nebyl tak velký zájem, a nebo to bylo tak, že manželky říkali, my bychom chodili tančit, ale ty chlapy tam nějak nemůžeme dostat. Tak pan Novák na to má nějaký takový dobrý recept, já jsem se tam jednou podívat a velice se mi to líbilo, tak uvidíme, třeba někdy se nám to podaří. Nebudu už zdržovat, tady ještě kytička pro paní Paďhovou a ještě jsou tady frekventanti kurzu, kteří mají taky něco připraveného pro Novákovi. Tak, a nevím, jestli vy budete něco chtít krásného říct, dám vám mikrofon a pak přijďte paní Novákové. Chtěl bych vám poděkovat jménem celého tanečního kurzu za to, že jste nás naučili tančit a že jste měli s náma trpělivost. Tak my vám samozřejmě moc děkujeme. Přiznám se, teda opravdu dobrovolně tu trpělivost jsme tady v tomto kurzu potřebovali, ale nicméně zase jsme nepotřebovali moc pevné nervy, protože tento kurz byl strašně hodný, což nás hodně překvapilo, takže opravdu máte hodné děti, takže si jim zatleskejte. Tak my samozřejmě máme před sebou ještě asi posledních 45 minut tance, tak ať si ty poslední chvíle vašich tanečních kurzů užijete. My se s vámi v tento okamžik neloučíme. A co pro vás máme připraveno je další ukázka sportovního tance, takže pokud nám uděláte místo a prostor na parketu, tak já doufám, že hudební režie je připravená. A já na parket pozvu opět Romana Tvrdíka a Barboru Novákovou, tentokrát šatech na tance latinskoamerické. Máte tady opravdu klustý parket, tento pán je velice zkušený, doufám, že to vše zvládne a předvede vám sadu latinskoamerických tanců, tím prvním je brazilská samba.
Roman Tvrdý, Zazona Nováková, Plzeňská samba, oni za sebou budou teď sadu 5 tanců, věřte tomu, že výkony těchto tanečníků jsou veliké. Například, když jste sledli Quickstep, který zazněl jako poslední standardní tanec v té prvé ukázce, tak když proběhalo měření právě pro olympijský sport, jaký výkon tanečníci dají, tak Quickstep vydal stejný výkon jako běh samozřejmě výkonného sportovce olympionika na 400 metrů. A vemte si, že ten běžec běží 400 metrů, na konci sebou plácne na zem a dneská celý stadion, když to tanečníci, nechci to zlehčovat samozřejmě, když to tanečníci musí ještě elegantně odejít z parketu, i přesto, že tyto výkony jsou opravdu veliké. Další z tanců, který shlédnete v tento okamžik, je kubánská čača. Takže to byla kubánská čača. Opět, abyste něco trošku viděli a já nechal trošku prostoru pro vydýchání tanečního páru. Je to možná informace i pro pana fotografe, protože sestavy, které jsou stavěny pro tyto páry, které už tančí opravdu na špičkové úrovni, jsou stavěny tak, aby tančili pro diváky. To znamená, že tančí poměrně blízko těm stolům a vždy si vyberou konkrétního diváka, kterému zatančí. Proto ty variace jsou takto rozprostřeny. No a další tanec, který sledujete, a doufám, že pár už má další síly na brány, je kubánská rumba bobolina. Zazona Nováková, taneční pár, který v loňském roce začínal v základní taneční třídě a díky svým výkonům, které dnes podávají, si vytančili druhou nejvyšší taneční třídu, a to je v tancích standardních, tak tancích latinskoamerických. Tou taneční třídou je taneční třída a zatím už je pouze třída mezinárodní. Tanec, který teď předvedou, je také fyzicky náročný tanec, který byl pro oslavu toreadorů, a tím je Paso Doble.
Ještě pasodoble. Jenom abyste věděli, co vlastně pasodoble představuje, samozřejmě představuje boj Torádora s Bíkem. No a partner samozřejmě nemůže spárnovat nic jiného než toho Torádora. Partnerka, nevím, jestli víte nebo nevíte, samozřejmě nepředstavuje toho Bíka, ale partnerka představuje muletu, což je ten šátek, s kterým Torádor dráždí Bíka. No a ještě, co bych vám prozradil o Romanovi Zbárovi, je to, že díky tomu, co se jim podařilo vytančit, jak v tancích standardních, tak v tancích latinskoamerických, se nominovali díky tomu na mistrovství republiky standardních tanců, na mistrovství republiky latinskoamerických tanců a na mistrovství republiky v 10 tancích, a to v kategorii mládež, což je tato třída opravně se na tomto mistrovství zúčastnit. Takže to je všechno, čeká v první čtvrtletí příštího roku. Uvidíme, jak se jim bude dařit, a teď už uvidíte poslední ukázku, kterou bude afroamerický jive. Barbora Nováková, taneční škola Novákovi Kutná Hora, nejproduktivnější náš taneční pár, nejúspěšnější za poslední dobu, a já děkuji, že vám přijeli ukázat, jak by se dalo tančit, když do toho opravdu šlápnete. A vidíte, že co je důležité pro taneční páry, že musí být vidět z toho výrazu, že vás to zkrátka baví. Já věřím, že i ten další tanec vás pobaví, ale vy máte v ruce ty svíčky, já vás jenom poprosím, abyste se otočili, odložili na nejbližší stolek, dámy, takže ty svíčky nám odložili.